Tak dám ich strajku. Puggy, please. Je můj oponent. Jsem většinou proti tomu růžovému, jsem koukal poslední dobou. Teď proti tomu růžovému, to je jeden někdo humany, je hubis. Já nevím, co mám jet, jo. Já pojedu asi orky, hele. Minule to nevyšlo, tak si chci spravit nálož za orky. A teď je teďka X3, takže teďka vím, že to pojedu dobře. S tím jsem to jel špatně, protože nebyla X3, ale teďka je, takže teďka to pojedu sem dobře. Kdyby už jde rovnou generál, jo. Proti komu? Mě zajímá, proti komu jde Kaybo, jo. A s generálama teda takhle. Takhle to asi nedáš Kaybo, podle mě. A pokud ta záleží, co tam bude mít, no. Já to stavím tak, že před ty generály dám footmeny, kteří to vytankují. A ty generálové to pokropí ze zadu. Kdybyš tam měl footmeny, tak by to podle mě jako vzdal, ale tohle nevím, jestli dáš. Tam je takhle. No, no. Ono humanoid není nějaké silné, no, totiž zrovna, to je asi taky tím. To on mě dá, ne? Koukej na to. Jeden Tauren přežil. I accidentally sold the unit. Lol. To jo, ale když alt-tabuješ, tak to může spadnout. Ale pokud to máš třeba na televizi, tak je to asi pohodně. To je Windows. Tak jako ve Windows. Jakože jestli to máš už puštěný a ne ale to bude, tak je to v pohodě, no. Tak. Jako ten ork má hrozně špatný early game, ale jako ta orky si to je hrozně dobrý do lejtu, ale špatný early game má. Takže proto jako se toho orka je docela těžký dát na začátku, ale jak mal se rozjedeš, tak je to už docela fajn. Fajn a v pohodě. Zajímavý build, Lucky. Velice zajímavý build. Tohle asi nejlepší začátek záruky, jaký jsem viděl zatím. Jakože tím myslím to ten build za orky, tak tenhle podle mě funguje nejlíp. Podle toho, co jsem viděl. Typek to takhle hrál a fungovalo mu to fakt dobře. On totiž orkové má hrozně špatný ten early game, takže tam musíš jako fakt hodně improvizovat. A to vyhraje asi žlutý, ne, ty tuhle bitvu. S kým... Jo, humanoidi tady jsou, jo. Our forces are under attack. Jo, Bladewing to tady, Bladewing je under the...
Ten to staví dobře, no. Tady to tak, jak se to má stavět. Teda... Jako jo. Akorát bych možná udělal spíš guly. Ono, kdyby tady byl druhý undead a ten stavil taky ty zombíky, tak ti nekromaceři nemá žádnou metolu. To jsem, mi se jednou stalo, že jsem byl proti undeadovi a ten měl zombíky, já jsem měl taky zombíky. A nekromaceři, a ty nekromaceři neměli žádnou metolu, protože ti zombíci se navzájem jakoby oživovali furt. To bylo docela hodně unlucky. Pro mě. Okay, cable s generálama. By se měli pochcípat relativně dobře. Jak jsem říkal. Not bad. Oni nemůžou utočit na ty coiny? Ty benčíčka, to jsem nevěděl. Oni mají nějakou magic protekci? Ne, Blade, on mě chce znásilnit. Jak to, že Blade furt vyhrává tolik? To mi dobře, že je tak moc. Ten bych smohl tak malý value. Tak bych mohl vyhrát. Yes. Jo, on si upgradenul undeady, Bladewing. On nějaký bohatý, ne? Bladewing, ty jsi nějaký bohatý. Ty máš nejvyšší value ze hry, ještě si upgradenul undeady. Jo, a proč ne na tobě? Kdyby jsi to udělal ty? Tak jo, já to teda udělám, no. Ty vyhrál duel, skoro všechny duely vyhrál, kromě ten proti mě, ne? Ty ten šulínek mě asi postřílí s těma rečerkama docela. Tak asi ho zabiju, jo, ale postřílí mě docela dost. Ale mám z něho vyšší value, takže asi ne ze stolik. Jako já nevím, mě ty master rečerky přijde dost k hovnu teda. To si budem, no.
Oni jsou dobré akorát, když se staknou někde na kopci a postřílí to tam, a když na ně chodíš po jednom, ale jinak moc dobré nejsou. Takže docela govnu. Proč nelíbnu ten růžovej? What? To mohla aspoň upgradenout a líbnout to potom, aby nám udělal radost. Jo, to máš dobrý feed, no. Či kdo tě tak nafeedil, cože? Aha, tak to ano. Myslím, že Kejbo s generálama bude být docela trable tady v téhle fázi hry, jakož ho tady každý kantruje pomalu. Čau Manasi, jo klidně. Čau skelete. Zdravím. Hrajeme Blood Tournamenty. Já hraju za ty orky. Bladewing tady má úplně nastakovanou mega armádu. To zabije ještě hodně. Ty benčička mě začínají srát. Tyjo, to je hrozný. Přece mám ještě hodně jednotek, ale ty vole. Zatrte ty zombíky. Mám to dost, no. A už to přestalo chodit, kurva. To Blade, ty mě zabiješ ještě, what the fuck? Ne, what the hell. Blade je strašně OP s těma skeletonama a archerama. A naštěstí už nekromáceři nemají manu, to bych ještě mohl zvládnout. Nekrové už nemají manu. Nemají manu totiž ti nekrové, jinak by mě zabili. Kdyby měli ti nekrové ještě manu, tak mě vysamonují a zabijou mě. Je to Iseuron, ten si šel udělat jídlo. Bonus. Jo, Dominion of War. Jsem tak dlouho nehrál, no, ale po téhle mapě bych chtěl dát Dragonesty asi. Jináč, jako se volá Sauron jmenom? To nevím. Sauron. Sauron je Sauron. Já no, nevím. Je budete strašně feednutej, kdo to bere ten feed? Nechápu. Ne, on má víc, o 10 bodů má víc Blade. It. A taky má o 30 armie, proto se víc, no. Tam to bude taky spočívat v tom.
právě že za Andy jsou úplně, ti jsou úplně broken, protože to to manáš. Když nás pomáš Nightmare Only, tak to úplně sundáš každýho. Tohle bejde, what the hell man. Zosová Andy ty nejvíce operace do lejtu. Ve spletu rasu ne. Teď ty Nightmareky doslova v té eliminační fázi získají... Nejsou vůbec. Ty Nightmareky získají schopnost, že se resurrectují v té eliminační fázi, takže ty budou ještě dvakrát. Ty budou ještě víc broken než jsou teďka. Nightmareky jsou nejvíc broken. Dáš tam pár golemů shockwaveou na tankování a podobně. Pár možná mít dva gonů a nemají šanci nikdo. Nebo prostě nás pomůžeš only nightmarky, to je taky varianta. Otázka je, co je lepší, jo. Jako, nebo spíš takhle, já bych to udělal tak, že bych udělal nightmarky a pár benchíček. Jo, benchíčka, pár benchíček, hlavně nightmarky a nějaký tři mít dva gony třeba. A nikdo nemá šanci. A pár golemů. Takhle bych to nějak udělal. Nějaká kombinace benchiček, nightmarek, golemů a mít dva gonů a vyhraješ. Undeady jen málo kdo porazí. Na to musíš mít speciální jednotky, aby měl vůbec šanci na to. To je porazit. Ty nightmary. Taky, no právě že taky vůbec. Ty nemají splash, ty nemají single target damage. Ty nightmarky ty draky úplně zdržou jak malý. Tím slownou attack speed na nulu a to udělají drak, neudělá nic. Taky zajímavá taktika udělat Only Huntersky teda. A čo tak custom hero, ale s Pikom něčo nové, či jsi se naučil před domů nejde pasivka? Pikom, ale s Pikom je to takové trapné, že tam jako... Ale takové divné, že s Pikom si každý, prostě vybereš ty nejvíc OP stračky, ale s tím... randomem je zase někomu padne OP stračka a neuděláš s tím nic, jo. Takové jakože hodně... Já jsem se nekoukal proti komu bodu, kurva. No, snad budu proti někomu. Někomu, kdo není zase tak silný, no, budu doufat v tom. Jo, Big Smoke. Tak to jo. A mi to krade, to je hajzu. Hádám, že Lucky toho má ještě hodně, co mu přežilo. To asi vyhraje Lucky tenhle duel. To je tenhle fight. No, taková otázka mimo, chodíš ven? Proč? Co bych dělal venku? Nechodím. Proč to nedal? No, no. Vyhrál jsi, no, Lucky.
To věc neuvěřitelně. Jakože ty si jel proti Hubisovi, ten ti nezabil skoro nic a tě to nezabiju. Ty to asi nedokážu zabít tolik jednotek. Ale jako Pete má docela slušný, ne že ne? Ale jako zase Pete můj je docela slušný. Ty koho ty za ním zažili se nehnuli co na kameru? Tak to zase jsem byl jako venku. Od té doby co mám kameru, ale jsem šel za nějakým cílem, třeba taťkovi nebo tak. Jen tak jako na random ve nechodím, jakože za ničím. Nevím, co bych tam dělal. Ale, dobrý, ale pík mám větší, bonus mám větší, takže to nevadí, že jsem to nevyhrál. Teda možná. Ty máš ještě jednotky tady vzadu vlastně. Ale jo, to budu mít asi větší. Jo, dobře. Něco málo, no. Že proti komu jsem Blade, jo. Bladevingus. Bladevingus. Tak to potom jo. No, takže tak nějak bych to udělal. Proti Bladeovi. Já by to chtělo dvojici šamanů, nejenom jedny šamany. To by asi bylo lepší. What the cancer? Jo, on udělá tohle jo, on dělá only huntersky, to funguje. Já nevím. Bych Blade mohl porazit. Jo, to porazím. Já jsem dostatečný počet rangerů. Tak jo, nechápu jak. Koukám no. To mi to moc nezbylo teda. Ty generály nabídu asi nedám no, co si budem. Ale pár jich ještě zabiju. Ještě mi chodí, nice. Když možná je zabiju. Nice. Ještě jsem je zabil. Laky zase přišel k gotovému, takže asi bude mít vinno. Tak má units. No, já to možná vyhraju večule. Nice. Jo, ten feed. Ten feed. Neskutečný.
Jo, laky určitě. Proti komu teďka? Proti komu budu? Hobbies, a. Hobbies, ajt. It might be an easy one. Nějak takhle jsem to postavil, nice. Myslím, že by mohlo být dobrý celkem. Více šamanů to chtělo, takže jsem tady dal více šamanů. Ty helikoptéry. Hobbici, to je nejvíc zase jednotka ve hře. To je nejslabší, doslova nejslabší jednotka ve té hře. Tak Hobbici si zahrál. Kuby si hrozně zahrál, no. Všichni si toho... Kejbo toho fialovýho docela vypleskal. Jo, vypleskej ho, Blade. Blade má taky větší value. A něco. Ježiš, tyhle ty archerky otravné. Co to je, ty archerky? Je tohle, tohle je to nejhorší, když se stane. Peoni, rašněte to Bčko. Dobrý, nice. Dobrý, už to zabili. Jo, ty peoni naši si tam narašovali s tím bladlostem. A to bylo fakt, jsem se bál, že mě se postřílí úplně všechno ten modr, ten zvolený. Však benčička jsou hrozně dobrý. Ty benčička se proti ty nightmarky. Nightmarky jsou dobré proti single targetům. Který jim dají perma slow. Úplně mega, jim snížila tak speed a benčička to pokryl plošňákem. Takže to je hodně dobrý kombinace. Kejbo to lívnul. Unlucky. Že ty si outtaboval, Kejbo. Tam hodil jeden outtab. Jeden rychle je na lištu. Ale to bych měl vyhrát. Mám ještě dost jednotek, dokonce mi chodí ještě. No už nám spadl internet, kdyby kdo ví. Jak je možný. Zase ani nevšim, že se tam nechal ty šamany. Podivady jsem tam nechal dokonce. Oni už nemají manu, aha, tak to je free kill teda. Nikdo z nich nemá manu. Těch jeho jednotek bladeových. 20 000 bodů. To bude dráčku. To bude dráčku, panečku.
Jste připraveni na moji armádu draků? Ty koko, 31 000 pointů, skoro za jeden level. No, 27 000 teda. Já to musím rychle odstavit teďka správně, to to nestihnu, ne? Posral. Tady prodej to. Odstav to. Nestihnu postavit ani za kokot. Dobrý, nějak jsem to stihl ještě. Mě to spadlo, promiň. Jo jo, v pohodě. Ty alt-taboval, nebo ti padl internet? No, když to alt-tabneš, hodíš to na lištu, tak ti to může padnout tahle hra. Tento Black Tournament je docela takový háklivý na tohle. Tady Blade bude mít hodně, ale tady s touhle taktikou bych mohl mít víc, protože tady tahle, já jsem udělal týpka, který dělal tuhle taktiku. Za orka, vyšlo mu to úplně mega. On měl úplně mega value tady s tímhle. Doufám, že to bude fungovat dobře. Možná se tam mohl vyhodit nějakého jednoho, dva, tři šamany, ale uvidí se. Internet, jo, tak to jo, potom. To mě to, já jsem si myslel, no, že. Když ti to padlo, to bylo jasný. Aby bys měl nějaký malý value, ne? Aby si přeměňuješ to dřevo za goldy? Máš nějaký malý value? Musíš přeměňovat to dřevo za goldy, jinak nebudeš mít value. Ne? Aha. A proč to neděláš? To je celá klíčový. Co nevěděl? To je taková ta ikonka, ta zelená ikonka. Train Blood Points for Gold, a když to hrál, ne už? Já jsem, když to ještě nikdy nehrál? Takže to už někdy hrál, ne? Sama. Ta zelená je to taky fort, je? Já myslím, že to nedělá ani ten zelený, ten má taky nějaký malý hlavy. A to máš takovou zelenou ikonku v tom buildroji. Ne jo, jsem to nevěděl jo, tak dlouho. Tak dlouho už to hrajem. Tak dlouho už to hraju i já a ty to furt nevíš. Jako já no. A máš tam v tom buildroji zelenou ikonku. Taková zelená ikonka, máš tam jedničku a tam máš train blood point for gold a to přeměníš dřevo za goldy a to se vyplatí. A minimálně třeba do takové sedmičky. Do sedmého roundu. Ani se dovali, tak to. Už to nedělej, teď už ne, no. Teď už se to nevyplatí. Teď si ti odemknou jednotky za dřevo a co silné. Teda za, jako do každou, jako rastu. Za humany je nejlepší jednotka ten balista. Za humany je nejlepší ten balista. Ten je nejvíc OP. Konus nebo anus, to ano. Jsem se vědavý na sebe, mě by zajímá, jestli ta taktika bude fungovat, tak jako jemu. Anus. Ale víš, co by mě zajímalo, koho napadlo pojmenovat planetu jako tvůj anus, to nechápu. Představ, že pojmenováváš planety a jednu pojmenuješ tvůj anus. To musí být zajímavé, že jo? Prostě planeta, která se jmenuje Jur Anus. Jo no. Your anus. Je. Nepochopíš. Prostě by nějaký vtipálek tam, ne? Podívej, řekni na tvory, to je ono. Tak doufám, že tohle bude fungovat, jo.
To vypadá docela debilně ta taktika, ale takhle to testoval typ, jak fungovalo mu to, takže já doufám, že to bude fungovat i mně. To fakt nevím. A docela ti to zdemoluje FPSka tady tahle taktika, no. Guli, ne, to by nefungovalo, ty potřebuješ nějaký... Ty potřebuješ, tahle taktika spočívá v tom, těch jednotek tam enemy naspawnuješ tolik, že se nebudou ani hýbat. A pak to postřílíš těma exemastrama, to jsem pochopil. Jo, ale ty musíš těch peasantů zabít tolik, že se nebudou moc ani pohnout. A potom je budeš jenom střílet zezadu, že jo. Takhle, tak v tomhle spočívá ta taktika, co jsem pochopil. Jo, on mi huntresky. Koukám, že tomu asi nebude moc velký value. Asi jsem tam měl dát šamany mezi to, no. To asi chyba, že jsem tam nedal šamany. Aby nabavovali ty Eggmastery. Jako mám 40 000 dřeva. Takže to jako pár dráčků udělám, no. To ne, že ne. Happy two. Tak jo, až tady dám pár šamanů. Pár tady těchto. Jo, že Bladewinga se odtapnul nebo něco. To by taky spadl internet Blade, nebo? Nebo jak? Ale tolik jich tu mám, ne? To kolko jich tu mám? Zajebálo. Nebyl to mrdá, až si kákom tobě. Jo, ty jsi to jako vypnul, jo? Snad se to bugne. Nebugne. Jak je tam Beren? Jak je tam Beren, povedz mu, že je slabý, není tam Beren, bohužel ten tu není. Za nějakou dobu už nebyl, asi má zkoušky nebo něco. Kdo ví? Má zkoušky tyho celý rok asi, nebo nevím. Tady celý léto má zkoušky. Ty to value, ne? 6200? To je jedno z těch největších, co jsem viděl. Viděli jsi někdy takový value? 6245? Já jsem tam ani nebyl. Jako, Cable nemá, jo, Cable by to totiž spadlo, Lucky, kdyby mu to nespadlo, tak má jako tak třeba dvojnásobný value, podle mě. Protože mu to spadlo, že jo. To nevím, jestli tě dá. Teď máš 40 jednotek. Asi máš málo ogrů. Asi máš málo ogrů.
Neříkal jsi náhodou, že kdo tryhardí, byla tournament, že to netryhardí nikdo? A teď to nechceš hrát, protože tě někdo porazil? Nejvíc si ho porazil ty a ne on tebe, takže nevím, co řešíš. Tak tohle by mělo být celkem jako jednoznačný fight. Jo. A říkal jsi, že to nikdo netryhardí? Jedinou jednotkou, to ano. A přeci to máš uhýtané a ne tryhardě. Ty nevím, jestli jsem ty draky neměl dát na jedno místo. Jsem neměl dát všechny dopředu třeba, nebo všechny dozadu. Já jsem si byl takhle úplně rozmístění, jestli je to dobrý nápad, no udělat. Já jsem úplně jistý. Možná je to špatný nápad, jsem měl dát asi všechny draky na jedno místo dopředu. To by asi bylo lepší, nebo dozadu spíš. Všechny draky dozadu. Aby tam přeletěli, to by asi byl lepší nápad. A to by asi bylo rozumnější, kdybych dal všechny draky dozadu. Ne, udělat. Stavíš jednu jednotku celou hru? Normálně, že celou hru právě nestavíš jednu jednotku. Teď za orky právě stavíš na začátku úplně něco jiného než potom. A nebo za orky stavíš asi 4 jednotky v flejtu. A za každou raz stavíš něco úplně jiného. Mě to stalo 3 kola zpět, než bych tě porazil, to jo no. Porazil. Já bych si měl jít tlaky prostě jenom ogry. Kdyby se jenom ogry, tak by se dal třeba jak nic. To je zajímavá bitva, ale podaří ho asi ten. To, že by ho ten zelený postřílel, to si nemyslím asi. Nebo jo? Ne, to asi ne. Ale jako děsný jo. Jako ty vidíš ty tady, vidíte, že ty máste archerky jsou celkem hovno, když jich takhle přemasujete. Nejhorší jednotka ve hře. Za těch 150 goldů je to snad nejhorší jednotka ve hře, podle mě. Jo, Lucky, jo. Jsem zvědavý teda. Je tady vůbec hře, že někdo? Ještě ten fialovej. Jo, ty draci, nabafovaní. Tak myslím si, že tohle jsem vyhrál. Nejspíš. Ještě máš taky draky. A ty nemůžeš nabafovat jako já. Bloodlustem. Ty draci tyto krájí. So many dragons. Yeah. Jako myslím si, že tuhle hru jsem možná vyhrál. Záleží jak si porazím Blade'a. Akorát si ty pančička postavil nějak moc dopředu, koukám. Blade'a. Myšli nějak moc dopředu. Jo no, třeba šíčka postavil hrozně dopředu, tady tyhle. Jo no, Lucky, nejde ti to.
Laky je jediný, kdo tady něco říká. Proč Laky to zveličuje, když Laky on se tím nechlubí. What the fuck, Laky? Nechápu. Laky přestaň otravovat všechny. To je hrozný s tebou. Doslova se tím Cable ani nechlubí, ale ty musíš do něho jet, že vyhrál. A ty ne? Tak je smrt, jo. Tak je 14, tak nějak no. A Blade to vyhrál. Ne, je to tak. A ne titul OP. Nedalo se nic. A pak že Undead je slabý Blade, what the fuck is... Undead je broken jak svině, to nejde zabít. No jsem asi málo těch Novorlocků.